Mám ráda zahradu, květiny, pěstuji hodně květin, takže vlastně z nich sbírám semena. Semena vysevám vlastně ve skleníku a rozdávám rostliny. A semena pořád zbývají, tak mě napadlo, že by vlastně bylo dobré poskytnout ty semena vlastně dalším lidem. Dočetla jsem se vlastně v časopise o semínkovnách, které už vznikly vlastně po republice, takže ten nápad mě velmi zaujal. A to už bylo vlastně krůček k tomu, abych oslovila muzeum paní Hradilovou, a té se teda vlastně nápad hrozně zalíbil, takže tím vlastně vznikla semínkovna. Je to vlastně systém jakoby půjčím vrátím. Ten vlastně, kdo na semínku je do pytlíčku, popíše názvem, popřípadě latinským názvem, donese do semínkovny, kde si zase někdo jiný vlastně ten pytlíček vezme a vyseje na vlastní zahrádce a ty přebytky zase za rok vrací. Já jsem o semínkovně uvažovala, ale potřebovala jsem nějaký impuls a pak přišla paní Gregulová se svými stovkami pytlíčku a tím to úplně spustila. A co je na tom zajímavé, ona už byla v té době asi 60. v republice, ale že vlastně v Novém Městě je takovej pořád hodně trend toho zahraničení, takový, že jsou tady ty klasické zahrádky s těma sadama a kytkama a tak. Takže my jsme to docela dost zpropagovali, takže se to ohromně chytlo a vlastně byl o to úplně veliký zájem a hrozně se to rozjelo, že to opravdu jako začalo žít. A já bych se snažila i do budoucna ty lidi vlastně pozvat vždycky na nějakou akci a snažit se ještě víc propojit, aby potom mohli dál ještě spolupracovat.